chebském bazénu je v době letní odstávky na pilno. Kromě na první pohled viditelných změn přinese i vylepšení technologické části. Okolo 4 milionů korun investuje přes prázdniny město Cheb do svého plaveckého bazénu. Přesune se recepce a dojde i k opravám fasády poničené krupobytím. Probíhá Výměna pískových filtrů, což jsou takové obří nádoby, kde je písek a přes který se filtruje ta současná voda, za modernější jsou trošku menší. I technologicky to je méně náročné, energeticky je to méně náročné. Zároveň, ale probíhá i oprava celého toho vstupního prostoru. Ten vstupní prostor se zatepluje, protože ta budova přece jenom je ze 70. let s nějakými energetickými nároky a dochází i k přesunu té recepce, kde kdysi byla ve spodní části, což bylo pro některé nové návštěvníky trošku matoucí, protože přišli do haly, nevěděli kam jít, bylo tam nějaké schodiště dolů, nevěděli, jestli po něm zrovna mají jít, tak se přesouvá do té horní části, tak aby kdokoliv přijde hlavním vchodem, tak okamžitě uviděl, někdo se ho ujal a navedl potom dál. My bychom rádi, aby i to pokračovalo a otevřel se ten prostor vlastně v té horní části a trošku se tam udělalo občerstvení, aby i třeba do budoucna maminky, které přijdou s dětmi na nějaký kroužek plavecký, tak aby si tam mohly sednout a podívat se na to svoji ratolest, jak se tam plácá ve vodě. Kromě jmenovaných prací probíhá údržba páry a vyměňují se venkovní desky poničené krupobytím. Pískové filtry stojí milion korun, což je velká částka. Pak běžná udržba, to znamená ta pára, nějaké vymalování, tam jde asi 300 tisíc. Potom na ty stěny, jedna stěna, ta je menší, ta je něco okolo 200 tisíc a potom ta velká, která je po kroupách, tak ta bude asi za 600 tisíc korun, teďka naceněna, nicméně to nám bude hradit pojišťovna. No a pak samozřejmě celá to zateplení, které je okolo 2 milionů korun. V září by měl být bazén otevřen jak pro veřejnost, tak pro plavecké kluby nebo školská zařízení. V letošním roce půjde na provoz 6,5 milionu korun, je to asi o 1,5 milionu více než jiné roky.